Zdar jak svině Pražáku, ty vole, že se taky uzveš. No? Co, jaká brněnská móda? Je tohle? Jo. A to jsem se zjednou vrátil z Príglu. No? No a co, že v Praze prší? V Brně je vždycky krásně, vole. Jak se máme? No jak bychom se měli? Půlka Brna se posrala a druhou to čeká, no. Jo, jak bychom měli být zvyklí? Jo, tohle, je, Hašek, já myslím, že se narážíš na starobrno. No a co, Hašek? No jo, no tak... Je to usvědčený lhář, no. Jo, no tak mnohonásobně usvědčený, no a co? No jo, no tak máš pravdu, no, s tou jeho neexistující mluvčí, no, je to mazec, no. Ale jo, asi bral prachy za věcí, co nemohl dělat, no, tak to vychází, že makal... 36 hodin denně, no a? No to jo, no ale my ho stejně zase zvolíme. Proč? No to je jednoduchý, schválně.